Slova svatého evangelia podle Marka. Ježíš se vrátil lodí na druhý břeh a už se kolem něho shromáždil velký zástup. Když byl ještě na břehu moře, přišel k němu jeden z představených synagogy, jmenoval se Jairos. Jak ho uviděl, padl mu k nohám a snažně ho prosil. Moje dceruška umírá, pojď, vlož na ní ruce, aby byla zachráněna a žila. Ježíš s ním odešel. Velký zástup šel za ním a tlačili se na něj. Byla tam jedna žena, která 12 let trpěla krvácením. Mnoho zkusila u mnoha lékařů a celý svůj majetek vynaložila na léčení. Ale nic jí nepomohlo, spíše jí bylo čím dál hůř. Když slyšela o Ježíšovi, šla v zástupu lidí a zezadu se dotkla jeho šatu. Řekla si totiž, jestli se dotknu třeba jen jeho šatů, budu uzdravena. A hned jí přestalo krvácení a pocítila na těle, že je ze svého neduhu vyléčena. Ježíš i hned v sobě poznal, že z něho vyšla zázračná moc. Obrátil se proto v zástupu a zeptal se, kdo se to dotkl mých šatů? Jeho učedníci mu odpověděli. Vidíš přece, jak se lidé na tebe tlačí a ptáš se, kdo se mě dotkl? Ale Ježíš se rozhlížel, aby uviděl tu, která to udělala. Tu přišla ta žena, celá ustrašená a rozechvěná. Věděla dobře, co se s ní stalo. Padla před ním na zem a pověděla mu celou pravdu. On jí na to řekl. Dcero, tvá víra tě zachránila, jdi v pokoji a buď zdráva, zbavena svého neduhu. Zatímco ještě mluvil, přišli lidé z domu představeného synagogy se zprávou, tvá dcera umřela, proč ještě mistra obtěžuješ? Ježíš zaslechl, co se tu mluvilo, a řekl představenému synagogy, neboj se, jen věř. Nedovolil nikomu, aby šel s ním, jenom Petrovi, Jakubovi a jeho bratru Janovi. Přišli k domu představeného synagogy a viděli tam rozruch. Lidi jak pláčou a velmi naříkají. Vešel dovnitř a řekl jim, proč jste tak rozrušeni a pláčete? Dítě neumřelo, jenom spí. Posmívali se mu. On však všechny vykázal ven, vzal s sebou otce dítěte i matku a své společníky a šel do světnice, kde dítě leželo. Vzal ji za ruku a řekl, Talita kum, to znamená, děvče, říkám ti, vstaň. Děvče ihned vstalo a chodilo. Bylo jí 12 let. Lidé byli úžasem jako bez sebe. Ježíš jim přísně přikázal, že se to nikdo nesmí dovědět a řekl jim, aby dali jíst. Dnešní úryvek evangelia podle Marka, který jsme si před chvilkou vyslechli, je trošku delší, ale je důležité ho vyslechnout v celku. Čteme v něm o příběhu dvou odlišných lidí, ale mají tolik společného. Tvá víra tě zachránila, říká Ježíš ženě a otci zemřelé dívky řekne, neboj se, jen věř. Dvě epizody spojené slovy, zachránit, věřit a dotknout se. Osvětlují nám, co je víra a jaká je její moc. Víra znamená dotknout se Ježíše. Jeho moc zachraňuje ze smrti. Žena i dívka jsou obrazy každého z nás. Žena, která je 12 let nemocná, to znamená jakoby odvždy, ztrácí život. I my, když jsme vzdáleni od Pána, také ztrácíme život. Vzdalujeme se od něj svým hříchem. Umíráme. Až když se ho dotkneme, budeme zachráněni. Ježíš je naším životem.
Dívka ve věku na vdávání představuje lid, který umírá, dokud k nám nepřijde ženich. On nás vezme za ruku a naplní nás novým životem. Naším životem je totiž milovat tak, jak on miluje nás. Dotyk předpokládá blízkost. Pokud chci někoho znát, musím se s ním potkávat, být s ním v kontaktu. Setkávání s Ježíšem se stává pro nás místem společenství. Nejsme sami. Tím, že se mě Ježíš dotýká, zároveň se já dotýkám jeho. Jeho dotek je vnitřní. Dává mi život, proměňuje, zachraňuje a osvobozuje. Žena, která trpěla krvácením, se nesmiřuje se zlem, které jí sužuje. Obraz, který si můžeme osvojit i my. Nesmířit se se zlem, které nás utlačuje. Touží se od zla a smrti, které zlo přináší, osvobodit. Ale ta žena také ví, že to není v její moci. Proto otvírá své srdce skrze důvěru v moc Ježíše Krista. A vidíme zde dynamiku její víry. Dotýká se jeho šatů a dokonce s Ježíšem rozmlouvá tváři v tvář. A tehdy se její víra završuje. Není jenom uzdravena, je zachráněna, čili spasena. V Jairovi vidíme, jaké má víra vlastnosti. Je to síla větší než jakýkoliv strach. Spočívá v úplné důvěře v Ježíše a v jeho slovo. I když stoupí do života smrt, neboť Ježíš je pánem, je ženichem člověka, který se s ním spojuje a Ježíš mu předává život. Jsme učedníci, jsme jako možná ta žena, která se dotýká Ježíše a je zachráněna ze své nemoci. Ale jsme také jako ta zemřelá dívka, která na dotek ženicha vstane a žije z jeho lásky, z Eucharistie.